pravá dva ostrá, hned levá jedna rychlá, brzda, brzda, tří, levá jedna do pravé křivě, kus ostré klap. Pravá jedna dlouhá, 120 levou dva pro brzdy, pravá 3, levá 3, 4, pravá 4 a 30, bacha, pravá 6 se zranou odboč. Oh.
Polsky. Yeah.
starting. Není Katovice, jakou Katovice? Katovice s jedním B a Katovice s dvěma B. S druhým B. A Katovice s jedním B jsou ty pravé Katovice. Co děláš, Bučo? Popravu židličku. Chceš dát návod? A dokonce... Dávej. Skládací židličku. Návod najdete na www. S opěrkou, nadržení na ryby. Kde co mi to provedli s mojí židličkou? Máme tady zpověď pana Bučí. Nemáme. O jeho vynálezu. Jeho by to dělá sedačka. Takhle je pra, takhle je pra zdravá sedačka. Ale takhle je pra zdravá sedačka. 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 A tady vidíte židličku Evo 2. Máme z toho, jak jsem říkal, prut na ryby. Vypne to psa, aby si mu chudělat věšák na prádlo, vole. Z toho můžeme dělat cokoliv, abych to dělal. Můžeme ho vždycky vyprat ponožky, vole. Ale plachta přes toho, ale držá nějaký na plem. Jak bys si shrnula polskou přírodu? Agresivní komáry, hodně murumy, jak se volá? Murumurumek? Jaká je polská příroda? Murumek, co? Agresivní prevenci, strašně moc šápů a hodně žubek. Čo? Ale Poláci, žubek, žuvka, to je chrupák. Aha, žuvka, jo? Žuvka. A žádná fajná ruba tam není. Žádná fajná ruba.